Prvnímu tématu se také pověnují Anna Hejdová, Nikola Boháčová, Matěj Krejbich, Eliška Georgiová a David Novotný. Dobrý den, my jsme si pro vás připravili prezentaci na téma mentální zdraví. Tato prezentace je spíše orientována na statistiky a čerpali jsme z dotazníku, který jsme vytvářeli minulý rok. Blíže vám to spíše představí naši kolegové z vedlejší třídy, pardon, z nižšího ročníku. Tam je to spíše více dopodrobna, je tam i řešení toho mentálního zdraví. A zeptali jsme se 116 respondentů na otázky, které jsou s tímto tématem spjaty. Teď si představíme, co je vlastně mentální zdraví, nebo co si pod tím představí ostatní. Respondentů jsme se zeptali, co si představí pod pojmem mentální zdraví sami. Proto budu teď citovat naše respondenty. Vyrovnanost, schopnost odolávat běžným stresovým situacím, úroveň psychické pohody či blahobytu, anebo obecný well-being v hlavě. A co je vlastně to mentální zdraví doopravdy? Tak je to základ pro každého člověka z pohledu spokojenosti a vlastně z omezování vlivu stresujících situací. Potom taky dobré mentální zdraví tak vede ke spokojenému životu a k taky šťastnému životu. A je to vlastně nezávislé na tom, jakou má ten člověk profesi nebo životní styl. A je určitě důležité říct, že každý jsme unikát a vlastně tak nelze jednoznačně říct, co je tím elixírem štěstí pro lidstvo a pro každého je to vlastně něco jiného. Dále jsme se našich respondentů ptali, jakého jsou pohlaví. Ze 116 lidí nám odpovědělo 83 žen, což tvoří skoro 75% z celkově dotazovaných. No, další. No, jo, pardon. Dále nás zajímalo, zda se někde naši respondenti setkali s pojmem mentální zdraví. 78 lidí zvolilo možnost často, což tvoří skoro 70%. Myslíme si, že to je jasný ukaz toho, že i prostým povědomím o tomto tématu můžeme odborávat stigma, které toto téma obklopuje už několik let. Dále jsme se zeptali, jaké jsou vaše nejčastější spouštěče stresu. Více než polovina lidí nám odpověděla, že to jsou právě ty psychické, což může být například určitá zodpovědnost, frustrace nebo také dochvilnost. Víme, že někam máme přijít brzo a víme, že to prostě nestihneme, tak nás to velice může vystresovat. A nebo také určitá hádka s rodiči, mezi kamarády, s partnerem. To je taky velice stresující. Dále nám odpovědělo dost lidí, že to jsou právě ty fyzické, což může být velmi prudké světlo, hluk, či vysoká či nízká přírodní teplota. Poslední tady máme sociální, což jsou lidské vztahy mezi kamarády, v rodině, ve škole. Celkově ve společnosti mezi lidma. Myslím si, že každý máme ty problémy, že každý ty problémy máme z jiných zdrojů a pro každého jednotlivce se můžou lišit. Měli bychom právě tyto spouštěče stresu identifikovat, aby jsme je mohli také nadále řešit a vyrovnat se s nimi. Dále jsme se zeptali, zda se už někdy setkali jste se někdy s lidmi s psychickými problémy? Více jak polovina lidí nám odpověděla, že se s mentálně nemocným člověkem setkává často. Tato data nám jasně ukazují,
že velká část společnosti se právě s tímto problémem zajímá, že často vidí člověka, který má nějaké mentální potíže. Proto je nutno zahájit osvětu a destigmatizaci tohoto tématu a více se zajímat mentálního zdraví obecně. Zlepšit kvalitu života a všechno. Dále jsme se zeptali, kterými symptomy stresu nejčastěji trpí. A nejčastějšími odpověděmi bylo zvýšená podrážděnost, což je více jak 30% z celkových respondentů. A další byla bušení srdce. Dále bych tomu chtěla říct, že tato zjištění nám můžou velice silně potvrdit, že respondenti se setkávají jak s psychickými, tak s fyzickými symptomy tohoto stresu. Je teda důležité s tím něco udělat, protože problémy se srdcem, které z tohoto problému můžou vlastně vyjít, by se měly podchytit co nejdříve. Poslední otázkou byla, jestli jste sami někdy řešili psychické problémy, kde nám jedna pětina odpověděla, že se s takovýmito problémy nikdy nesetkali. Až přes polovinu lidí nám odpovědělo, že se setkali s tímto problémem přímo u sebe a zbytek se setkal jenom u blízkého člověka. Což dělá 4 z 5 lidí, řešili psychické problémy, což je velmi nepříjemná událost. Shrnutí celé prezentace je: mentální zdraví je málo řešené ve společnosti a z našich názorů nám došlo, že by se to mělo více řešit, například ve školách. A doufáme, že se nám naše prezentace líbila a děkujeme za pozornost.